Tak asi. Hele, máme kameru. Woo! Petr, díky. Skvělý, to je úplně boží. Vždycky dobrovolný s kamerou. Já jsem vám chtěl teda říct, co mě teď jako zaujalo, tak v posledních a půl roku vlastně o programování, protože vlastně programování nedělám, jo? A teď já jsem přišel na ty starýmu kohodu, nebo ke kohodu, který teda jsem třeba často ani nepsal, a byly tam nějaký věci, které jsem si řekl, že bych se jich ani nedopustil, tak jsem vám jenom chtěl říct, jestli byste třeba je jako vypustili nebo nechtěli dělat spíš, aby jsme potom my, jako lidi, nebo jako další lidi vlastně, kteří čtou váš kód, když tomu přijdou, tak jako by nebyli nějak znechucený, nebo byli naopak rádi, že ten kód čtete. Tak jsem vám teď na základě pár, opravdu pár asi dvou příkladů, jako bych chtěl demonstrovat, že jak se jako chovat, když vlastně píšete nějaký kód, vlastně jakýkoliv. Ale když jako nevíte kam, tak si zobrazte ten Zen of Python a tam zjistíte vlastně, jestli to jakoby tu funkci máte nějak rozbalit, rozepsat, nebo naopak třeba jako nechat nějak zabalenou. No a teď jsem vám chtěl, když dáš ten další příklad, na pár příkladech ukázat, co si myslím, že třeba je z dlouhodobého hlediska lepší, i když programátorsky to možná lepší není. Tak vlastně, já si myslím, že vlastně mě to přišlo zajímavý v tom, že čím víc čtu a píšu testy, tak tím častěji zjišťuju, že lepší je naopak ty věci jako rozepsat, jo? Že když jsem na ten kód je jako vlastně úplně neblbej a je tady vlastně nějaký opakování, tak pokud je nějakým způsobem jako jednoduchý, tak je třeba lepší než tato řádka, nebo dokonce tato řádka, která dělá to samý, kterou třeba je potom jako snaží potom modifikovat. Pardon, souhlasím. Jo, než vlastně, než jako jo, dobře, tak já chci, aby to bylo CDE, no tak dobře, tak já radši dám tohle, protože tady je právě zmením jedno písmeno, ale vlastně ve skutečnosti to možná není dobrý, tak abyste se třeba jako zamysleli, jestli opravdu má jako možnost, nebo jestli opravdu je dobrý to obsahovat na začátku, tak prosím. Není to samé. To je nepodstatný vlastně. A jestli to je špatně, tak to jenom dokazuje, že jakoby... Že to ještě víc, co jsem tam říkal. Že to pohodě. Ale to je ještě lepší, než vlastně jako dokaz místo slibu, jo? Ne, tak to samozřejmě neplatí vždycky, ale jakoby vlastně, co je třeba zajímavý, že když se kouknete na testy, že tam vidíte častěji tohle, než tohle. Proč? No, protože když vám to jako někde failuje, tak vy vlastně z tohle to zjistíte, co se stalo. No z tohle už hůř. No tak to jsem vám jenom chtěl upozornit, jako že lepší třeba, ale tohle jakoby, když to začnu jakoby opakovat dál, tak jako samozřejmě, kde se to zastaví, jakože když to bude dát 20krát, tak už asi třeba ne, ale třeba 3, no 4, možná i 5, ještě bych jako napsal dolů. Tak jenom jako pozor další, možná příklad, jeden z nich. Ne, tak to je jako spíš jako by přemýšlení, jo? No, tam bylo. Asi jsou 4, tam bylo 3, ale to úplně jedno. Jakože to je jedno, možná tím spíš, jo? Že... No tak... Potom tady jako jedna věc, kterou jsem si strašně dlouho bránil, že vlastně napsat to tak jako lispově, tak jako, že to prostě, to chci ten recept prostě jako vydat jako do sebe, když vlastně napíšu hrozně víc kódu, ale tohle vlastně jakoby upeče ten samý, za předpokladu, že to třeba teda jako bude jídlo, tak že vlastně tady nepotřebuji vůbec komentáře, tady vlastně vím, co se děje, že si tady připravím ty ingredience, jo, až to teda jako upeču nakonec. Že jsem si myslel, že tohle, že člověk jako udělá, je známka tomu, že jakoby není schopný pochytit na tomhle, nebo nerozumět tomuhle, tak abych to napsal, ale vlastně ono to je jakoby ve výsledku jako spíš naopak, že tohle vlastně dám
těm lidem, který jako ten kód předává. Protože jako nikdo z nás asi nedělal sám, nějaký výjimky jsou, ale všichni to vlastně někomu předáváme, nebo předpokládáme, že se toho zbavíme, toho kódu, že ho někam zahodíme. Tak je možná lepší než jako celá dokumentace k tomuhle. Je prostě to možná rozepsat třeba takhle. No, prosím. Jak by se stvářil na to, kdyby si vzal to první, jenom by to bylo odsazený tak, ty, že by to bylo bake do toho mix, takhle a ty vlastně de facto by to kopírovalo tyhle řádky bez těch pomocí? To už by nekopírovalo, protože já bych třeba nevěděl, že tady to, že tyhle parametry bych musel líp popsat, jo? Že vlastně... Tak jenom dál ten tvar, jo, tyhle ty tady. No tak mohl bych, tak ty nám bych mohl proměnit tam kubu. Jakoby nejsou informaci i de facto tady ty whites, protože víš, no, ale, respektive u těch žloutků, že ty víš, že tohle jo, co ale, je, ale to, tím že white false, takže to jsou žloutky. To odsazení mi jakoby nedává ten postup, který vlastně já vidím s tom, co vlastně musím udělat na začátku. A když to s tom odsazení já vlastně budu muset začít zprava a číst to doleva, když to takhle vlastně, to je podle mě méně přirozený, než když to čtu jakoby, jako text, třeba možná už knižky nečteme, takže to třeba už není jako tak přirozený. Že se čte, nebo když čte, to je tak, jo, tak čtem od konce třeba, ale... no tak, no to je jakoby, je to na posouzení, no, každýho jsou druhá, jakože, co je lepší, no. Jo, jako, vím, že jsem se tady dopustil nějakýho, jako trochu podvodu, no. Ale chtěl jsem říct, že vlastně ty čteší identifikátory, ty třeba když jsme začali programovat, tak to znamenalo, že se to tady fakt jakoby vytvoří ty proměny, že se oni se vytvoří na stacku, nebo ještě jako hůř, jakoby ještě paměti, kdežto tohleto jakoby je, to vlastně zkusí jakoby použít jakoby ty registry v procesoru a prostě se to tam jenom, no to už neplatí, že jo, to už strašně dlouho neplatí. Takže to, že tady pomenu tu proměnu, jakoby na tom výkonu nemá žádný vliv. Ale je to, podle mě je to čitelnější, když je to daleko víc textu, no. Tak to jsem vám jenom chtěl říct. Ještě jako jednu věc, vlastně z toho potom plyne. Celkově, a to platí jakoby v každém potom jazyku, jestli jako je dobrý začínat tím, že prostě začnou, bohužel třeba v Javě to jako jinak nejde, než začít tady, jo. Ale tím možná podle mě dobrý a si myslím, prostě třeba ten PipeLeap uchytil je, že vlastně můžete začít tím skriptem tady. A potom, když vám to jako naroste moc daleko, tak to začnete abstrahovat do funkcí. A když vlastně zase moc funkcí, tak jakoby začnete těma třídama. A když je těch tříd víc, tak to rozdělíte do souborů. Když je víc souborů, tak už si to začnete dovít krás. A já si myslím, že je jako důležitý, co kdykoliv píšete, jako to nepřeskakovat moc. Takže nemyslím, že jakoby jakoby dobře, tak problém často je, že, nebo někdy je problém, že ty funkce jsou dlouhé, nebo začnete prostě bez funkcí, ale daleko častější myslím, že začnete jakoby hodně jakoby dole. A že to je jakoby i ten, že to refakturujete, nestojí tolik času. A uděláte z toho funkce nebo klasy. Tak, to bylo, já nevím, jestli tam ještě jeden slide. No, už já. Jestli jako nemá tam nic být, velkou otázka. Ale to je jako na diskusi. Než si dáváš špatný příklad, ale když třeba jakoby v tomhle tomu mě jakoby Pinehouse jakoby strašně jakoby si získal. A tak jakoby od začátku, že už jakoby to, že já dám nějaký funkce do souboru, tak z toho udělám modul. A de facto vlastně to je něco jako jakoby, no, mě to najednou, jakoby ukázalo takovou tu nějakou asi jakoby rozumnou cestu, jak vůbec tyhle ty věci jakoby dělat. No, samozřejmě, že jsou nějaký návrhový vzory a nejsem žádný perfektní teoretik, to nebude vůbec žádný. Já jsem spíš chtěl říct, jakoby, že dobře, tak to bylo asi v tom, jak by se pokračoval třeba já, a v čem já mám problém, že když začnu nahoře nebo moc dole, přeskakuju, tak ty máš, že třeba tři, že bys tam dal někam jinam. Ne, ale že třeba už to jsem nechtěl říct, že už to, že dám nějaký prostě funkce do nějakého souboru, tak je to modul, ale tím pádem mi to dělá nějaký ten logický celek a já si třeba potom možná řeknu OK, tak možná třeba jako to už je jakoby nějaký jakoby dohadování se, jakoby bike sharing, jestli to bude zrovna klása nebo jestli to bude zrovna modul. No to jo, ale v tou chvíli už to můžeme jakoby probrat, já jsem jenom chtěl říct, že souhlasím s tím úplně. Když tam dát zpátky ten slide.
A já jsem chtěl jenom říct, že jsi řekl, že se nemá přeskakovat. Tam mám jako jeden řád, vlastně je to, co dělá. A to bylo skvělé, když píšeš klasu a jediný, co tam je v ní, je hnit. No to je právě ta Java, ale to nám třeba teď Jonáš jako řekne, proč je to zase dobrý. Ale na tu stranu, když už víš, že budeš řešit něco poměrně komplexně, tak můžeš asi začít rovnou u těch tříd, protože tím dnes jako to můžeš... To si nemyslím, já si myslím, že to nevíš. Ale dobře, možná, že jo. Ale Jirko, já dělám na moje jednotky skripty, ale dávám si tam rovnou třídu, konec třídy a dole volání té třídy. Ani jsme to jako nebolí, jsou to tři řádky. Ne, dobrý. Ale jakoby, že třídu začnu rovnou a nestojí mě nic, jakoby. A pak jsem jako v instancích a dává mi to jakoby smysl, že jsem v instancích. A dobře, ale to zase spíše tamhle odpověď, tamhle na Štěpána doufám, že vlastně už ví, co předu budeš dělat. To ne, to já to používám jenom malý věci, jeden skript a má tam tří. Dobře, no. Jako, takže že se prostě dá rovnou přijít věci a napsat jednoduchá věc, která prostě funguje, a že se prostě nemusí opravdu stavět nějaký železobetonový bunkr od základu. No, to je právě, to myslím, že se spousta podepíšou, vlastně tohle to, co je, to není jako nějaký něco, to je jenom, co jsem jako vypozoroval, když jsem se k tomu vracel a viděl jsem spíš jakoby chod, který trpěl na těma věcma, jakože to bylo moc nebo málo, jenom jestli byste se mohli přijet... Říkal jsem velmi pěkně, a to jde o to, jak to postupně bopná a to sedí. Akorát jakoby nějaký lehký konstrukt, kde nevadí, jestli je tady pozdější nebo dřív. No tak pozdější. To právě závisí třeba na jazyku, jestli říká, že... Je to já třeba nevím, jo, já si myslím, že i tak ne, ale to nevadí, jako já spíš je pozdější. Jenom, když jdeš od zhradu, tak se to hrozně krásně testuje, od začátku, že jsou to malý, většinou malý kusy kózu, že za mě je z tohohle diska to pro tohle lepší. No já si myslím, že to je úplně jako jasný, nějakou hierarchii člověk má, i když začneme s těma třídama, tak najednou chci říct, že prostě se vám může stát. A to jakoby, já tady ten příklad teda teď nemám, jo? Ale může se vám stát, že i ty třídy začnete a najednou jich prostě máte jako 20 v tom souboru. A teď jako jenom, že prostě jako rozdělit by fakt nic nestálo, no. A nebo že začnete tím, že prostě funkce můžete to brát jako metody, že je najednou dlouhá. A teď jakoby mluvím o třeba věci, kterou mě teď jakoby naštvala tenhle rok, a to je vlastně salt, jak je napsané. Jo, že vlastně, dá se říct, už je jakoby commercial grade, software, a teď dneska jsem tam chtěl pásnout funkci a ona měla 1100 řádků a ono už mi to jako nesežralo tady to. A tak jsem si říkal, jako jestli jsi vůbec vědomý, že to lze abstrahovat. No ale zase oni na druhou stranu to získali jako pěkný funding, jo, už několikrát. Ale jenom jako tohle to je o kráse kódu, to není jako o tom, jak ty prachy získat, jo, ale že bych řekl, že jako to pořád jako by od začátku, ale i dnes, jako by toho máte být za sebou, je pořád potřebný opak. No dál, tady tak jsem se tady trošku jenom zase k tým maintenance tomu kódu, o čem to je, a to je to, co mám jakoby rád, nebo co rád za co lidi pěstuje, a to je prostě jako jména identifikátoru. Tak takhle ne vůbec, no. Jo, že prostě, a to jsou jako, tohle to je na začátku, to jsou jako reální příklady, to je, prosím, to jsou metody v jednom jakoby, v jedný kláse. Tak jako já, dobře, tak komenty dobrý, ale jako
Já si myslím, že nebo jsem přesvědčený, že stojí za to opravdu nad tím strávit třeba i 10 minut nad tím identifikátorem, nad tím jménem, protože prostě jako pak vám to bude líp, jo, když už začnete vymýšlet, jak to nenazvat genericky, jako prostě všude takhle. No, takže to je jenom tak, abyste se strašně zamysleli a pak prostě tady nevím, proč to teď jako nevyšlo, ale toto je to jenom jako, že opravdu jako píšte to anglicky. Protože je jako opravdu je to prostě se vám to stane, že to jednou to prostě na tom GitHubu je a jednou to na tom GitHubu je a potom tohle hello world, jo? A prostě pak jsem v hajzlu, no, nebo další lidi jsou v hajzlu, tak to je jenom... Google, tak se to ještě zvládá. To jo, ale vlastně... Nemá to tam být, nemá to tam být. Jak to je jen Google, ne, nemá to tam být. Nemá to tam být. Jako třeba zajímavá, třeba mezi stát, mezi fázi, že píšu komentáře česky. To si myslím, že taky je blbost. Lepší blbá angličtina vždycky, jako jo. Jako vemte si, že... A teď si teda vzal do huby to ruby, jo? Že oni vlastně na to strašně zbrzdili vývoj, protože je to vstali japonsky. To. No, že jako japonský, jo? A oni měli velký problém, že si mysleli, že to zůstane jenom v Japonsku a pak prostě ten celý vývoj se zbrzdil prostě a Python předehnal. My jsme toho jakoby typickým důkazem. Ne, já jsem třeba Ruby měl rád strašně jako na začátku, ale prostě ta dokumentace byla tak špatná. Rok 2002. Sorry. Že nás to znal ještě dřív. Dobře, pravdeme. Já jsem to jakože říkal, to je super jazyk. Ale když pak se člověk, ale strašně rychle, jo, co se dostanete hned vlastně jako na to, že ježišmarja, tady to zase nějak. Takže pak to píšte anglicky, i když je to pro vás. I když si píšete doma, píšte si to anglicky prostě, protože to bude složitý možná jakoby pár dní, jeden, dva projekty a pak to prostě bude dobrý a pak vás třeba jak si to tam na ten GitHub dám, jako. Je to fakt důležitý, protože jako to se fakt stalo, jo, tyhle ty věci všechny jsou tady píšu, jsou věci. No to nahoře, to bylo nějak, nevím v jakém jazyku, bylo to nějaký slovanský jazyk, teď jsem do toho koukal. Co je s tím nemajde vole? No ta, to tam zrovna jako tohle už jsou jenom přijel šivy, tam bylo napsaný heslo pro textově. No. Ale jakože i to, že jsem četl ten, a i když to byly jenom komentáře, tak jsem byl prostě v prdeli. A to už jsem jako, já jsem jako, a jestli, že to byla nějaká jako korvační nebo něco, a to prostě jako nedáte už potom. Takže jenom ta. Takže prostě se jenom chci říct, tohle stojí přednášky, jako by vždycky to po vás bude někdo číst, opravdu. No a může to být vy, takže to je lepší varianta, ale protože všichni už se nějak živíme, tak to bude někdo jiný, tak se chovejte slušit, no. Tu ještě takový no. Detail, s tím trochu souvisí mít třeba produkční mašiny v angličtině, lokálně nastavený do angličtiny, protože ona taková turecká exception. To je taky zajímavý. Víš, jako, já si to teda většinu nastavuju čínsky ty mašiny, ale... Teda úplně jiná bestie, jestli můžu říct. A jestli byste ty produkční mašiny třeba mohli mít taky v UTC Time Zone, jo? To je jenom takový jako oživení, že je kód a že potřeba se o ně starat a teď jako asi možná o svém je donáše. A to bude strašně rychlý. Ale debata.